den. Dobrý den. Čau, Láďo. Ahoj, tak vás tady vítám. To je Anička, to je Dan. Dane, Aničko, to je Láďa Zelenka, který nám dneska poradí a pomůže vybrat vše potřebné. Tak jsem slyšel, Aničko, že si budeš dělat svůj první rybářský lístek a že tě Kuba bude připravovat ke zkouškám. Je to pravda? Ano. A víš, co k tomu všechno potřebuješ? Prut, krmítko a židličku k vodě. A také mi Dan říkal, že je povinná rybářská výbava. A jestli pak víš, co je to povinná rybářská výbava? Ne. Povinná rybářská výbava jsou rybářské doklady, které obdržíš po zkouškách a nástroj na vyprošťování háčků, peán a metr. Peán? A co je to peán? Aničko, peán je nástroj na šetrné vyndávání háčků z rybích tlamiček. Podívej, to je peán pro dospěláky, ale ten je na tebe příliš velký. Tobě bude úplně stačit tento malý. Aha. A k čemu je zapotřebí metr? Většina druhů ryb má, Aničko, svoji zákonnou délku. A pokud si ji rybář chce odnést domů, musí do soupisu docházky a o úlovcích zapsat, kolik měřila, kolik váží a co to je za druh ryby. A pokud sebou nemáš váhu, tak se stačí podívat do rybářského řádu, který většina rybářů nosí v tašce, že podle tabulek třeba kapr, který má 37 cm, váží třeba 1 kg. A potom si tu rybu můžeš odnést domů. My ale budeme ryby pouštět. Metr ale u sebe mít můžeš, kdyby se třeba chtěla pochlubit Danovi nebo doma rodičům, jakou rybu si ulovila. A můžu už si vybrat prut? Jasně, já jsem na tebe zvědavý. Povinnou výbavu znáš, tak vybírej. Mně se líbí tenhle. Aničko, to nebude ten pravej, to je prut na sumce a na velké mořské ryby. A jestli pak víš, jak vypadá sumec? Jasně. Má velkou tlamu a dlouhé vousy. To je sice pravda, ale hlavně si zapamatuj, že je to naše největší sladkovodní ryba. Aničko, ty potřebuješ ale univerzální proutek, aby si s ním mohla chytat na splávek, na třpytku, na těžko. Je lehoučkej, nestojí moc peněz a teďka na začátek ti bude bohatě stačit. A to musí mít jenom jeden prut. Já jsem viděla rybáře, který měli 2. Aničko, donedávna děti do 15 let směly chytat jenom na jeden prut. Teď už smíte používat 2 pruty, tady kromě Moravského rybářského svazu, ale věř mi, tobě na začátek bude stačit úplně bohatě jenom jeden. Podívej, třeba tenhle mám já. Tenhle naviják je, Aničko, dobrý, ale ty bys potřebovala takovejhle. Je lehoučkej, krásně se ti s ním bude chytat a je lacinej. A ještě si musím pořídit židličku, aby jsem na čem měla sedět. Ale prosím tě, pořád s tou židličkou. Třeba přednější je vlasec. Ale Aničko, jelikož ještě nemáš rybářský lístek, tak tě Kuba musí nejdřív naučit navazovat háčky a nahazovat u rybníka nebo na louce. A já bych ti na začátek doporučil vlasec 0,20 až 0,25, ale pak se ty vlasce rozlišují ještě na rybolovné techniky a na velikosti ryb, který budeš chytat. A co je tohle? Aničko, to jsou splávky. Potřebuješ pevné a klouzavé, taky na každou rybu potřebuješ jiný splávek, ale potřebuješ taky háčky a olůvka. Budeme používat různé druhy a velikosti háčků, ale tobě, Aničko, vybereme tyto malé na plavanou, protože když zvládneš navazovat ty, tak pak už zvládneš i všechny ostatní. Olůvek je, Aničko, několik druhů. Třeba tyto se zářezem, které se používají pro lov se splávkem. A jak se jim říká? Broky. Správně. A nebo tyto průběžné, které se používají buď na tekoucích nebo na stojatých vodách. A tak už si můžu vybrat tu židli? Aničko, ty už se nemůžeš dočkat, až si sedneš, viď? To ne, nebolí mě nohy, ale na čem by jsem seděla, když budeme u vody? To máš pravdu, tak si pojď nějakou vybrat. Ta nevím, jestli bude ta pravá. To je moc těžká. Aničko, tu by si k vodě ani nedonesla, prosím tě. Tobě stačí takováhle malinká lehoučka. Vyzkoušej si ji, posaď se. Tak co? Dobrý. Tak, Aničko, víš, co ti ještě chybí? No nevím. No vidličky. Vidličky a nože? Ne, vidličky. Ty se používají k upevňování prutů, aby nemusel být na zemi. Podívej. Takhle se zapíchne do země, do toho se opře prut. Aha. Tak, Dané, co ještě Aničce doporučíme? Určitě podběrák na vylovení ryb z vody. To vypadá jako síťka na motýly. Aničko, to není síťka na motýl. Ani na Dana. Tohle je podběrák na vylovení ryby. Sice už není v povinné výbavě nutný, ale k šetrnému vylovení ryby takovýhle podběrák potřebuješ. A ten musí být dostatečně velký a i dostatečně dlouhý, aby si došahla pro tu rybu a nepoškodila ji a aby ti neutekla. A co je tohle? Na co jsou ty rybičky? Na co pak myslíš, Aničko, že jsou? Na krmení ryb? Ne, to jsou umělé nástrahy, které se používají k lovu přívlačí. Přívlač je technika, s kterou se loví lososovité a dravé ryby.
Dane, a jestli pak ty víš, od kdy se dravci smí chytat? No jasně, od 16. června. Správně, a to si, Aničko, taky zapamatuj. Ale teď se pojďme podívat, jak taková nástraha funguje. Aničko, a teďka ti ukážu, jak reagují ty draví ryby na přirozenou nástrahu a na umělou, jo? Tak se dívej. Tak Aničko, teďka ti ukážu, jak funguje umělá nástraha. Chceš? Dívej se. Takhle to funguje normálně v přírodě. Vidíš, takhle pracuje ta rybička a vidíš, už se blíží vokoun a už potom startuje. Aničko, u zkoušek budeš muset poznávat i sladkovodní druhy ryb. Jestli pak poznáš, které tu jsou v akváriu. No jasně, štika, okoun a pod kamenem je úhoř. Perfektní, tak u mě máš pro dnešek za 1. A můžu už vyrazit na ryby. Přesně tak, Aničko. Příště už vyrazíme na ryby a budeme se učit lovu na plavanou. Láďo, děkujeme ti za pomoc. Ahoj. Ahoj a Aničko, tobě ať všechno dobře dopadne. Děkuju. A Petru zdar!